netoč. No tak Ty to ukáž, vole, já to chci vidět, jak se to má projet. Tak já nemám motorku. Proč by se tam měl pichnout? S plynem! Jak minule. Tak vole, nešetřit. Mě to ukáž, já potřebuji vidět, jak se to má projet. Já už jsem ti to ukazoval tam. Ale ne na tomhle, vole. No na tom, tam v tom kanálku. Opět se to projevilo, neschopnost. Stejně to nevědu, a i když tam vědu. Ale vědeš, tam je to míň prudké. Já to potřebuji vidět, jak se to má projet. Tak vole, tak se na séra jebni tomu. Zrovna ten šutr tam. Tak vedle něho jeď. Jo, to projedeš, vole, v pohodě. Já si to položím. V pohodě. Plyn! Plyn! Plyn, vole. Plyn na ten hank, vole. Vždyť to nic není. Hlavně s plynem, nešetři to. To bude pěkná držka. Nebude. Plyn! Plyn, Kaj! Plyn! Když teď přidám, tak se tam... Ale blbost, to je v pohodě, to je tvrdé. Já jedu domů, vole. No. A dej mu! Nakrm ho! Nakrm ho, vole! No! Musím první dostat dolů, pak můžu přidat. Dolů úplně ne! A teď! Teď! Drž ho! Kdybych mi to ukázal, Tak počkej, teď pojedu já. zas něco prasklo. No jasně, to je ono. Jsem cítil, jak mi pod nohama něco prasklo. Ale jde. Vysni do kokot. Ty jsi pozdě přidal plynu. Ach, já to můžu vysvětlit. Víš?